Já děkuji moc za pozvání. Dámy a pánové, jsem ráda, že se mohu prezentovat. Pustíme prezentaci. Tak. Naše poznatky a zkušenosti s pastevním výkrmem, tak jak jsme se s ním setkali v rámci řešení výzkumného projektu zaměřeného na naše původní prase, domácí, domácí plemeno prasat, přeštické černostrakaté prase, je to přednáška, která je více zaměřená na ten, z toho zootechnického pohledu. My jsme cílem toho projektu bylo najít alternativní způsob využití tohoto plemene, protože v podmínkách vysokoprodučního intenzivního výkrmu vlastně toto plemeno nebylo konkurenceschopné a v tom roce, kdy jsme začali, v roce 2010, se stavy této, tohoto plemene povážlivě snižovaly. My jsme se inspirovali v zahraničí a trochu v historii, kdy pastevní výkrm nebo volný výkrm, nebo volný systém s výkrmem na pastvě byl dříve běžným způsobem chovu prasete v historii a vlivem. Postupně jak postupovala intenzifikace toho výkrmu prasete, tak tento způsob výkrmu přestával mít význam zvláště tehdy, ještě, když se objevují vlastně plemena, vyšlechtěná plemena na vysokou užitkovost, která ztrácejí svoje přirozené schopnosti jako odolnost a schopnost využití původních, původních plodin. Dnes se s tímto systémem setkáváme u chovatelů původních plemen v Jižní Evropě, jak už tady bylo zmíněno, v oblasti Středomoří, kde ještě najdeme v dnešní době stále využívané kaštanové lesy, kaštanové lesy v oblasti Kastagnácia, to je tady, kde se volně pohybují původní korzická prasata a chovatelé pouze přikrmují na určité místo, tam, kde ty prasata jsou zvyklá chodit. Ale najdeme je také, tento způsob chovu najdeme také u ekofarem nebo malých menších farem, které jsou zaměřeny na, nebo kladou důraz na vysokou úroveň welfare a odpovídají tak zájmům určité části společnosti, která klade důraz právě na tuto stránku chovu. Um. Pastva prasat jako taková má samozřejmě svoje výhody a nevýhody. Byla bych nesolidní, kdybych tvrdila, že ty nevýhody tady nejsou. Ty výhody spočívají hlavně v, silné, v silném příznivém působení na kondici zvířat, na jejich zdraví a samozřejmě na jejich pohodu. Pokud ten chov je dobře veden, samozřejmě můžeme najít případy, kdy ta zvířata nejsou dobře obstaraná, pak ta zvířata tam strádají. Nicméně budeme hovořit o tom, když ten chov je dobře, dobře zajištěn. Zvířata v tomto prostředí mají, se pohybují v přirozeném prostoru, mají dostatek prostoru pro své přirozené aktivity, jako je hledání potravy, zkoumání, různé hry, odpočinek a taky válení v bahně. <laughs> k, dalším, k dalším, pozitivům, která jsou zmiňována, je to, že můžeme ušetřit krmivo, které jinak má poměrně vysokou cenu, ovšem když je to ten pastevní systém dobře veden. Proto jsou tady ty ukazatele, jako ukazatele výkrmnosti, zlepšení kvality masa mohou nastat, jsou velkým pozitivem. Ovšem v literatuře najdeme často i opačné výsledky, a to proto, že ty podmínky toho výkrmu můžou být opravdu různé a mohou nastat situace, kde skutečně ten, pokud ten výkrm na pastvě není, je záměrně veden jako pomalý výkrm. S nízkými, nízkými přírůstky jako extenzivní výgrm, že ty prasata vlastně mají nízké přírůstky a příliš vysoký vlastně hřbetní tuk. K negativům samozřejmě v současné době patří vyšší riziko kontaktu s divokou zvěří, kdy to nabývá na aktuálnosti právě zblížící se nákazou Afrického moru prasat což vedlo k tomu, že od loňského roku se zpřísnily ty požadavky na venkovní chov v podobě dvojitého, povinného dvojitého oplocení. Pastva jako taková je komplex vlastně hodně faktorů a podmínek, které vlastně mají vliv na to, jestli ta pastva se projeví na produkčních ukazatelích, na techjatečných ukazatelích a také na kvalitě masa. Samozřejmě, když máme dobrý management chovu, máme zdravá zvířata, máme na toho nadšené lidi, pak můžeme počítat s tím, že ovlivníme denní přírůstky, ovlivníme spotřebu krmiva na, na přírůstek, ovlivníme jatečné charakteristiky, zmasilost a tučnost a samozřejmě pastva nám ovlivní složení nutriční složení masa. Jsou to jednak příznivější senzorické vlastnosti a dále je to vyšší obsah nebo změna složení mastních kyselin v intramuskulárním tuku a veřbetním tuku. A také to vyšší obsah vitamínu E, který vlastně přichází z té píce, kterou prasata konzumují, který nemá z mase z hlediska nutričního pro lidi tak velký význam, jako spíš to, že jako antioxidant vlastně prodlužuje skladovatelnost toho masa. My jsme se snažili vlastně všechny ty podmínky a ty jednotlivé faktory té pastvy optimalizovat tak, aby ta pastva byla efektivní a byla ekonomicky zajímavá. Spolupracovali jsme na tom s naším hlavním partnerem, s biofarmou Sasov, která vlastně iniciovala tady tu myšlenku pastevního výkrmu. A vyskusili jsme různé vlastně formy, různé technologie, vidíte, Pas, přístřešek, který byl zde takový, říkali jsme tomu blob, je to plachtový přístřešek umístěn na kůli, Ten jsme se inspirovali v Dánsku, který byl kombinován se, se stěnami vytvořené z balíků slámy, tak aby ta prasata ochránila před větrem. Vyzkusili jsme, jaké, jaké, jaké oplocení a způsoby pastevního managementu. Nejdříve jsme zkusili pastevní management, kontinuální pastvy, což se ukázalo naprosto nevhodné, zejména na kultuře Vojtěžky. To je ten horní snímek, kdy Vojtěžka nesnáší kontinuální spásání a ke konci pastvy už prasata neměla co baštit. A také jsme zde zkusili porovnat klasického finálního hybrida, který se používá v konvenčním výkrmu v těchto podmínkách a porovnávali jsme ho s přeštickým plemenem, přeštickým prasetem. No a v v těch podmínkách extenzivnějšího výkrmu a pastevního výkrmu nám obě ty plemena reagovaly na to, že měly nižší přírůstky, nicméně u toho masného hybridá ty rozdíly oproti klasickému konvenčnímu výkrmu, který byl veden klasickými konvenčními směsmi řady A a libitním krmením, tak u toho přeštíckého praseta ty rozdíly byly mnohem menší. Dál jsme pokračovali, další roky jsme pokračovali v tom, abychom vysledovali, jakým způsobem ta pastva, nebo jestli ta pastva, ten pastevní porost, tento spásání nám působí na kvalitu masa a jestli můžeme zvýšit ty přírůstky na pastve, protože samozřejmě ta prasata se na té pastvině pohybují, aktivity spotřebovávají vlastně více energie, jsou zde také nepříznivé klimatické podmínky, kdy je chladnějc, to, to prase se na, nachází mimo svoji termoneutrální zónu a musí vlastně spotřebovávat více metabolické energie ee, na úhradu na vlastně tady těch nároků. A to je právě argument... E, lidí, kteří zastávají názor, že přírůstky musí být menší. Není tomu tak, protože pokud máme kvalitní pastvu a ta prasata se nám skutečně na ní pasou po celou dobu toho výkrmu, tak nejenže uhradí část svých nutričních nákladů, ale díky vlastně příjmu té pastvy se zlepšuje metabolismus a využití těch živin, protože pastvou ta prasata přijímají v látky, jako je chlorofil, i vláknina, pak vlastně další nespecifické látky, přirozené vitamíny, minerály, které jsou navázány vlastně na biogenní složku, dále huminové kyseliny z hlíny, kterou vlastně konzumují tak. A to všechno podporuje vlastně to, to střebávání těch živin a také v tím, že podporuje symbiotickou mikroflóru, imunitní reakce. Ta prasata jsou méně vnímavá k patogenům, než prasata uzavřená ve výkrmu v intenzivních stájích. V intenzivních My jsme tady zkoušeli Využili jsme starou nepoužívanou stáji, pastevní areál, který jsme rozdělili do oplůdků. Velikost oplůdků vycházela, minimální velikost, oplůdků, minimální velikost pastevního areálu vycházela z nitrátové směrnice. Samozřejmě jsme zohledňovali i výnosy toho daného pozemku. Použili jsme, použili jsme, na to srovnání jsme použili dvě skupiny sourozenců, kteří byly ustajeny ve stejné stáji, jenom jedna skupina měla umožněn výlez ven, nejdříve do takového navigacího oplůdku, aby si zvykli na zelené krmení a potom vlastně se jim otevíraly jednotlivé oplůdky, které byly osety, osety různými kulturami, ve snaze poskytnout těm prasatům kvalitní nebo atraktivní píci, aby se pásla vlastně od toho května do září, čtyři měsíce. Zastavovali jsme je ve dvou měsících a čtyři měsíce vlastně probíhal ten pastevní výkrm. Tady jsem si říkala, že bude dobré zařadit snímky, aby jsme, abyste viděli, jak vypadaly ty jednotlivé části toho pastevního období. Samozřejmě použili jsme teda, použili, v první rok bylo, jsme vybudovali vlastně čtyři oplůdky, které se postupně otevíraly, použili jsme jílek vytrvalý, ječmen a hrách Luskovi, ve směsce, v Luskovinou byl na vlastně směsce a, a, a pak a, samozřejmě a, počasí pracovalo trošku proti nám, protože bylo hodně sucho, takže některé ty části se tam nestihly spást. Nicméně pak se ukázalo, že věc, vlastně to bylo až v dalšími dalším roce, kdy jsme měli jen tři oplůdky, větší pozemek, bylo to zhruba 200 metrů čtverečních, 250 metrů čtverečních na kus. Použili jsme také luskoviny obilné směsky, jarní a ozimé, a vlastně postupně jsme ty oplutky otevírali. Tady v této tabulce vidíme porovnání, jak dopadlo obě vlastně oba roky a obě skupiny. Skupina, skupina v pastva, pastva bez pastvy, bez pastvy. V tom prvním roce ty přírůstky u té pastevní skupiny byly víceméně stejné, stejná byla i konverze krmiva. V tom druhém roce ty přírůstky u pastevní skupiny byly vyšší, stejně jako se zlepšila konverze krmiva. Snažili jsme se to vlastně spočítat, a, protože krmiva patří k vlastně k nejvyšším nákladům, tak jsme v tom roce 2014 spočítali krmiva. Jinak teda to naše krmivo, ještě zpátky se vrátím, to byla kompletní krná směs, která byla založena, ta proteinová složka na domácích proteinových plodinách. Nedováž, ne, ne, nedávali jsme tam slové extrahované šroty a, jo, a spočítali jsme tedy ty náklady, které vlastně se vázaly i k tomu. K tomu tomu ošetření celého toho pastevního pozemku a vyšla nám mírná úspara, takže nebylo to, nebylo to dražší. Co se týče nutričních charakteristik, tak nebyly ovlivněny základní nutriční charakteristiky, nicméně u toho pastevního výkrmu se zvýšila, zvýšil obsah omega-3 masních kyselin. Pak ještě z hlediska humání, humánní stravy nebo z hlediska lidského zdravé se ještě počítají takzvané atrogenní a, in, a indexy, které vyšly lepší, v, v, co se týče v té pastevní skupině. To spektrum masných kyselin bylo ovlivněno i v, ve hřbetním tuku, nejen tedy v mase, v intramuskulárním tuku, ale i v hřbetním tuku. A samozřejmě byl tam vyšší obsah vitamínu E, který jako antioxidant tam posloužil k delší skladovatelnosti a senzorické vlastnosti, jsem říkala. A u jedné skupiny dále byl ovlivněn, pozitivně ovlivněn pH masa a ztráty vody. U pastevní skupiny to vyšlo lépe. Tady je už jenom takové shrnutí, co se nám povedlo, takže pokud ten pastevní výkrm je dobře veden, je možné vlastně pozitivně ovlivnit některé kvality masa, udržet přírůstky a i zlepšit konverzi. Samozřejmě to, zále, to, to, je nutno udržet vlastně všechny ty podmínky toho pastevního systému. Začíná to volbou pastevního areálu, který musíme mít k dispozici. Neměl by to být areál, které, který je v nějakém ochraném pásmu, neměl by být příliš svažitý, příliš zamokřený. Ta velikost toho pozemku, jak jsem říkala, počítá se základ podle nitrátové směrnice, plus dáváme třeba navíc, když chceme zohlednit vektorové výnosy daného pozemku. Doporučuje se rotovat ten pozemek, po pastevní sezóně ušetřit, rotovat ho, pustit ho do osedního postupu a rotovat ho třeba, vlastně po dvou, třech letech, vlastně ten pozemek vyměnit. Jako pastevní manažer se osvědčil právě ten opludkový systém, je samozřejmě možný kontinuální na, na velkých plochách, opludkový anebo. Dávko, využít dávkovou paspu, kterou jsme teda neskoušeli, na to už bohužel nebyl čas, využít porosty, které nabízejí prasatům jakožto zvířatům s krátkým trávicím traktem, šťavnatou sladkou píci s nižším obsahem vlákniny. My jsme vyzkoušeli, co se týče krmení, krmivo je stále hlavním vlastně zdrojem příjmu nutrientů pro, pro prase, a my jsme vyzkoušeli adlibitní krmení. Nicméně nedostali jsme se k tomu, a bylo by dobré vyzkoušet dávkové krmení a to zejména v té druhé části výkrmou těch 65 kg, kde bychom si to mohli dovolit a mohli bychom uspořit více krmení. Co se týče mobilních co se týče přístřešků, tak, jak už jsem řekla, byl vyzkoušen plachtový přístřešek na biofarně Sasov. Na biofárně Sasov. Pak mobilní přístřešky, pyramidy, jsou možné různé typy mobilních přístřežků, které jsou dobré, pokud chceme tu pastvinu dále posouvat. Samozřejmě pak musíme počítat s posouváním ohradníků. Je potřeba vlastně ochránit, ochránit krmení před vlhkem, tak aby neplesnivelo a dodat slámu nebo nějaké jiné stelivo, tak aby vlastně ta prasata se mohla ochránit v době nepříznivých, kdy je chladno, aby nám vlastně na své termoregulační mechanizmy nespotřebovala živiny. Samozřejmě tomu úplně nezabráním, mě, měli bychom to minimalizovat. V době veder samozřejmě musíme myslet na zajištění stínů. Pokud je, jsou vysoké teploty a prasta zase dostanou do teplotního stresu, tak nám přestávají v rámci termoregulačních mechanismů přijímat krmení. Je dobré vlastně zajistit stíny jednak různými přístřežky nebo využít přírodních stínů. Nejlépe, když ty... Uh, uh, mm, když ty stromy jsou tady, jak ty topoly, jsou za, za ohradníkem, aby se k ním prasata nedostaly. Nebo tady vidíme příklad sadu, kdy jsme vlastně prasata měli e, dočasně, to byla jenom částečná pasta, která se pak přesouvala. My jsme tady využili dvojitou část, teda dvojitou, dvoj, vlastně, stěnu balíků, řepkových balíků. No a úplně nejlepší je skrápění a, nebo vybudování. To si ta naše prsata vybudovala sama tohle, že jsme tam neměli svod vody, vodešťové vody a byl tam mezer mezi panely a oni se to vedli. Takže místo nábahnění to je věc, záležitost, kterou prasata opravdu milují. Používali jsme, měli jsme dobré zkušenosti s elektrickými ohradníky, nakonec jsme použili dvojité elektrické ohradníky plus další vlastně stěnu z balíků, z balíků řepkové slámy. Máme s tím výborné zkušenosti, tady vidíte, to jsou prasata ze Sasova. Jakmile se prasata, malé prase, naučí, co ohradník dělá, to znamená, že dostane facku, ho bouchne, tak už mu to zůstane a už jako velké prase to naprosto respektuje a pokud ten elektrický ohradník funguje, nepřekoná nám ho. Samozřejmě odlišná situace by byla, kdybychom dospělé prase, které v životě nebylo zvyklé na elektrický ohradník, dali do ohrádky s elektrickým ohradníkem, tak nám ho samozřejmě protrhne. A stejné to s divočáky. Za čtyři roky, co jsme vlastně dělali ty experimenty na Sasově, a v Praze, to byly dvě místa, to bylo u Prahy, v Úhříněvse a Sasov je Jihlava, Vysočina, tak jsme neměli uh, žádný incident s divočáky, byť ty divočáci tady jsou. Uh, nicméně, jak se blíží nákaza Afrického moru, uh, tak s, uh, byla zpřísněna legislativa od ledna roku 2021. Je nutné zajistit dvojitý pevný ohradník, což handicapuje obrovským způsobem tento způsob, způsob chovu, protože nám značně eliminuje možnosti posouvání vlastně těch jednotlivých částí nebo, nebo ty mobilní části důležitý je samozřejmě ne, samozřejmě jakém stavu zvířata zastavíme jestli jsou zdravá je důležitý dobrý parazitální management důležitý je také odchov proto jsem zde zařadila dvě tady ty řady těch obrázků ta první řada to je vlastně pod nás z Uřiněvse kdy jsme zastavovali ve dvou měsících běhouny které byly běžně z běžný stáje z konvenční stáje a ta prasa se nejdřív musela naučit chodit ven a pak samozřejmě už se chovala normálně. Nicméně mnohem aktivnější byla prasata, která byla na Sasově odchovaná v takzvaných rodinkách a ty rodinky už byly umístěny do toho venkovního prostředí, částečně na pastvinu a ta selata se naučila od matky, co se vlastně dělá s tou zelenou pící a ta prasata byla mnohem aktivnější. Tyhle, tyhle, naše zkušenost potvrzují i vlastně zahraniční výzkumy, že vlastně tohle s tím prasatům vydrží po celou vlastně tu dobu toho výkrmu. No a samozřejmě záleží na utváření, to jsme udělali další zkušenost, pokud u těch zvířat, které se teprve musí navikat, tam jim nastražíme úzké uličky, jako třeba tady, a nebo tady, tady to byl zkušební, nebo e, takový e, op, oplutek, kde vlastně si navykali na tu zelenou píci a pak se pouštěli dál na tu pastvinu. Pokud tyhle ty průlezy byly úzký, nebo jim se zdály úzký a nepřehledný, tak nám ta prasata tam nešla. Takže jsme museli posunout ty balíky, aby se to rozšířilo, aby nám vlastně ta prasata pak se nebála jít do toho hustníku tam nahoře. Samozřejmě důležitý lidský faktor, pokud máme nadšené chovatele, nadšené ošetřovatele, tak udělají nemožné, pokud to ošetřovatele nebaví, tak můžeme mít sebe důmyslnější technologii a úspěšný nebudeme. Já jsem si dovolila zařadit tady fotku majitele biofarmy, pana Josefa Sklenáře, který vlastně byl iniciátorem té myšlenky. No a tohle už je shrnutí, kdy vlastně pokud ten pastevní management a pastva je správně vedena, při správném managementu můžeme příznivě ovlivnit welfare, konstituci, vlastně i zdraví těch zvířat, můžeme udržet užitkovost nebo ji mírně zlepšit a ovlivnit, pozitivně ovlivnit kvalitu masa ve smyslu obohacení o omega-3 masné kyseliny a vitamin E. Můžeme docílit i snížení nákladů na krmení. A samozřejmě, pokud je to dobře vedeno, to zvýší to naší image našeho podnikání. Samozřejmě pak dál závisí na managementu toho konečného produktu, jestli se to dál naváže na nějaký specifický lokální produkt, ale je určitá skupina zákazníků, která vlastně vyhledává tyto tento výrobky. Tak děkuji moc za pozornost. Jde ještě odkaz na naší jednu publikaci, metodiku, kterou jsme, které možná možno jí stáhnout. Jednu tady mám v sebou, tak kdyby někdo měl zájem, tak mohu poskytnout.